Od hádek s porotou až po bizarní představení, které lámaly rekordy našeho internetu. Československo má talent, bez pochyby patří mezi nejpopulárnější talentové soutěže u nás. Kdo za dobu pořadu měl to nejhorší vystoupení a proč se někteří účastníci chodí do show dobrovolně strapnit? Spoustu diváků tomu nemusí věřit, ale pořad byl ze začátku dost jiný, než ho známe dnes. Show se u nás poprvé ukázala roku 2010 a už tehdy v Česku a Slovensku sledovalo téměř 2 miliony diváků. Soutěž vychází ze série pořadu Got Talent, které se vysílají po celém světě. Známětem přišel Simon Cowell, který krom Got Talent stojí například i za hudební soutěží X Factor. Dodnes sám předsedá Britain's Got Talent. Dříve než se na začátku minulé dekády u nás odvysílala první řada Československo má talent, tak se vedl tichý boj mezi televizními stanicemi o to, která z nich získá práva na tento pořad. Zpočátku to vypadalo, že do rukou v Česku spadnou TV Nova a na Slovensku se jich ujme Markýza, ale nestalo se tak. Zapomněli totiž uplatnit opci a show získala Prima a TV Joj. Společně se domluvili, že český a slovenský pořad spojí v jeden a vzniklo Československo má talent. Nova s Markýzou se ale nevzdali a představili vlastní pořad s podobným konceptem pod názvem Talentmania. Obě show se spustily ve stejný den, a to 29. srpna 2010. Talentmania to však dotáhla pouze na jednu sérii a následně skončila. Jak ale ve skutečnosti formát Československo má talent funguje? Prvně se vyhlásí hned několik producentských castingů v různých městech po celých dvou státech. Vybraní se dostaví už před samotnou porotu, která na ně čeká nejčastěji v Mahenově divadle v Brně. Tady na scénu přichází nechvalně známé červené vzučáky. Pokud všichni porotci během vystoupení stisknou rudé tlačítko, soutěžící prohrál a jede domů. Za to k postupu potřebují souhlas většiny poroty. Ta následně vybere své favority, které pošle do semifinále. Výherce semifinálových kol potom už určují diváci pomocí SMS hlasování. Ti taktéž rozhodují o tom, kdo vyhraje finále. Co se taky zásadně podílí na popularitě pořadu, je právě porota. Do křesel porotců se v první řadě usadil hudební producent Jaroslávik, zpěvačka Lucie Bílá a herec Jan Kraus. Kromě v pořadu vystupuje ještě dvojce moderátorů, kterou první roky zastával Jakub Prachař a Martin Raus. První řada, co se týče bizárů, prozatím moc nezářila. Šlo o rozjezd, kdy show ještě nebyla zas tak známá na to, aby o ní věděli právě ti, kteří by se zúčastnili pouze pro pozornost. Vítězem se nakonec stalo akrobatické duo Dayman. Druhé místo obsadil kouzelník a komik Richard Nedvěd, kterého možná znáte z obrazovek, protože následně se stal známým a mohli z toho vidět snad v každém druhém televizním pořadu. Nebyl ale jediný, komu Československo má talent tehdy změnilo život. Ukázala se ještě jedna osobnost, která se v průběhu následujících let stala doslova legendou. Josef Pátrovič. Zpěvák už přišel rozhozený, jelikož mu štáb sestřihnul hudební nahrávku a skákal do řečí Lucí Bílé, která se mu akorát snažila pomoct. To se může stát, každý může. Nasadil jsem to. Ano, to se může stát. Lebo mi to zostrihli. Kdybyste mě nechal mluvit, tak já vás obhájím. To zostrihli, takže ta předohra tam chýba. Pan Pátrovič se v show potom ukazoval rok co rok a stal se nepostradatelnou stálicí Československo má talent. Jeho neustále výmluvy a konflikty s porotou si diváci rychle zamilovali. Publikum tak tleskalo, že jsem nepočul hudbu. Jakub Prachař dokonce po něm pojmenoval i speciální cenu, ke které se v tomto videu ještě dostaneme později. Bohužel, pan Pátrovič minulý rok na podzim zemřel. Ve druhé řadě Martin Dejdar nahradil Jana Krause a pořad už přilákal pár jedinců s pochybným představením. Lucí Bílou a Jaroslávika rozhodil rádoby komik a kouzelník Jiří Vlasák. Po sérii ukrutně špatných vtipů oba sáhli po červeném tlačítku. Přivezl jsem si kávičku z Čech, ale to se nedá. Dá jako víno. To nevydržím. Martin Dejdar se bavil dál a nakonec prokouknul i Jiřího kouzelnický pokus. No ale vy jste to měl předtím přelepený, to bylo vidět takhle. No tak co jsem měl dělat? Na konci porotě už došly nervy a soutěžící si musel poslechnout znechucený projev. Nás jste urazil diváky a svoji rodinu. A svoje děti, což mě mrzí možná nejvíc. Byl bych rád, kdyby to nebylo odvysílané. To řeknu na rovinu. Názory na toto vystoupení se lišily. Někteří s porotou souhlasili a jiní zastávali názor, že jejich zpětná vazba byla zbytečně přehnaná. Podobné reakce vzbudilo vystoupení Bronislava Přikryla, který přišel ukázat, jak baví děti na letních táborech. Převlékal se za ženu a Slávík s Bílou jeho vystoupení nebrali na lehkou váhu. V první řadě nechápu, co je na tomhle zábavného a jak ho napadlo, že to je talent. Stejně bizarní talent sdílel i David Rozbek, který na prknech představil thaibox taneční show, kde se pořádně rozjel.
rozjel. Po druhé sérii bylo zřejmé, že kontroverzní vystoupení mnohdy dostanou více pozornosti než ty se skutečným talentem. Což se akorát potvrdilo v další sérii, když jedna talentovaná skupina neměla jinou možnost než pořad opustit. Skupina The Apples postoupila do semifinále a někteří dokonce typovali na vítěze. Byl tady ale zásadní problém. Čtveřici se nelíbila smlouva, která jim přikazovala, že pokud je osloví společnost Jaroslávika Starhouse Media, museli by s ní podepsat jakoukoliv smlouvu. Pokuta za nedodržení této podmínky byla přes 800 tisíc korun. The Apples nechtěli svou desetiletou práci předat do rukou jen tak někomu jinému a tak z show raději odstoupili. Bohužel, talentované skupiny nebyly jediné, které pořád opouštěly. Ve čtvrté řadě z roku 2013 Martina Dejdara vystřídal Leoš Mareš. V křesle poroty ale moc dlouho nevydržel, jelikož se v žádné další řadě už neukázal. Důvod jeho brzkého odchodu není známý, ale Mareš k soutěžícím často nechoval nejvíce profesionální přístup. Zohanko! Jo, Shirley, promiň. Prosím vás, já jsem sem došla slušně, ale nebuď prosím smutná. Volejte ma Mrci, tanečné jméno. Co je to s tebou dneska? Jsi až prdlová. Tebe stříhala Zohanka. Skoro to až vypadalo, že Mareš usedl do křesla porotce v podnapilém stavu. Alespoň takový dojem by mohli mít ti, kteří ho neznají a nechápou jeho leckdy zvrácený humor. Konec konců, nebylo by to poprvé, kdy Mareš přišel do vysílání podnapilí. Pravidelní posluchači jeho ranní show na Evropě 2 by si jistě pár případů vybavili. Podle televize Prima se na Marešovi podepsala únava přepracování. Natáčení talentů, které je 8 dní v kuse i 14 hodin denně, je opravdu psychicky i fyzicky náročné, a to nejen pro soutěžící, ale také pro porotce. Menší kontroverzi způsobil i podvod malíře Malej Dave, který postoupil až do semifinále. Během 3 minut namaloval obraz hokejistů, kteří tragicky zahynuli při letecké nehodě v ruské Jaroslavli. Každopádně na plátně měl tuškou předkreslené čáry, takže si svoji práci drobně ulehčil. V nadcházející řadě se počet porotců rozrostl na 4 členy a přibyl Jakub Prachař a Diana Mórová. Moderátorské pozice si vzalo na starost slovenské duo Marcel Forgáč a Milan Zimníkoval. Porotcům i moderátorům se také odemkl nový bzučák, a to tentokrát ve zlaté barvě. Kdokoliv z nich má právo ho jednou za celou řadu zmáčknout a tím poslat svého oblíbeného soutěžícího rovnou do finále. Někteří ale od tohoto zlatého bzučáku měli dost daleko. Zpěvačka Lorraine svým chováním proti sobě rychle obrátila porotu i diváky. Co se vám nelíbí konkrétně? Zlé je nasazení, tempo, dýchaně. Stává se. Drzým přístupem si na YouTube vysloužila přes 3 miliony zhlédnutí. Krátce poté Lucie Bílá svůj červený bzučák předala Martě Jandové a moderátorské role přebral David Kránský s Luizou Šramekovou, kteří přišli v ideálním čase, jelikož na ně čekalo nejpodivnější představení během roku 2018. Mr. Meetan, který Angličan si lehl na stůl a začal prdět do rytmu klasické hudby. Až na Jakuba Prachaře, který se nebyl schopen schovat za svůj úsměv, byla porota značně znepokojená. Naopak k radosti stačilo málo, když do Československo má talent zavítal Lukáš Esebecher. Řidič svůj styl tance popsal jako rukama nohama takový mix, z čehož Jaroslávik nemohl popadnout dech. Jaký styl tance můžeme očekávat? Z rukama s nohama takový mix. Bizarním vystoupením ani nesklamala legenda českého YouTube Lucky Seven, který svého času vedl YouTubeové války s Duklukem. Porotě ukázal svůj Gorilla Song. Nejspíše nemusím zmiňovat, že červené bzučáky na sebe nenechali dlouho čekat. Lucky Seven se však nevzdal a ukázal se i v další řadě. Ač ti tak nedopadl o moc lépe, alespoň si zaspíval freestyle s Jakubem Prachařem. Jednou, až tohle na YouTube uvidíš, tak se kamaráde tomu všem strašně podivíš. Zde už přichází čas na cenu Zlatého Pátroviče. Každý porotce obdržel jednu a mohl jí obdarovat soutěžícího, na kterého už nikdy nezapomene. Jedná se vlastně o takovou cenu nejbizarnějšího představení. Marta Jandová se svou trofej rozhodla předat právě Lucky Sevenovi. Za to Jakub Prachař svého Patroviče předal Vaškovi, který na pódium dorazil v kostýmu Batmana. Představil pořádnou show neskutečně chaotického tance na Gangnam Style. Ukázat své pěvecké dovednosti po plastické operaci nosu přišel i Roman Schwab. Chodil na kroužek ruštiny a tak se rozhodl zaspívat ruskou Kaťušu. Porota ho poslala domů se slovy, že zpívat zkrátka neumí. Nezlobte se, nemáte talent, a jestli vám někdo řekl, že umíte zpívat, tak vám lhali. Před moderátory se následně rozohnil. Marta Jandová to byla úplně prostě, je to prostě
a jak všichni 40 tam jsou, všichni jsou p***y. Pak si postarší paní dorazila hrát se zvířátky, nejspíše se chtěla vrátit do svých dětských let. Kdyby jsem byl v džungli, ale jsem tu zavretý. Aby toho nebylo málo, tak porodci si mezi sebe začali zvát hosty. Diváci tak mezi nimi mohli spatřit například Rytmuse, Ega, Štěpána Kozuba nebo Evu Holubovou. Roku 2022 do soutěže zavítala i pochybně známá internetová osobnost Dragunov. Ke svému hraní si zvolil nezvyklý hudební nástroj, a to svoje vlastní uši. Ona lubí pomaranče. Zatancuje na tance. Porotu ohromil i kulturista, který předně nakráčel se svou manželkou. Jury Tolochko si za ženu vzal silikonovou panu a předvedl s ní výstup, při kterém toho sledující mohli zahlédnout více, než by se jim mohlo líbit. I přes všechny talentované nebo naopak bizarní soutěžící má tato soutěž problém. Sledovanost pořadu každým rokem klesá a hodnocení je čím dál tím horší. Diváci nejčastěji kritizují repetitivnost a především to, že pořad už téměř vůbec není o talentu. Některé pořady prostě přežijí svou životnost a mám pocit, že tohle je případ i Československo má talent. Nemyslím si, že bychom jako dvě země pospolu chrlili tolik talentů, že je třeba dělat nový ročník každý rok. To se také projevuje na tom, že obrovské množství vystoupení v castingu byli stejně pozvaní hosté ze zahraničí, což dost ubíjí samotný koncept soutěže. Pořad se zkrátka za celých 14 let své existence vůbec nezměnil a většinu diváků už jednoduše nenatchne. Je taky důležité brát v potaz, že se stále jedná o televizní pořad a proto je dost možné, že někteří bizarní účastníci byli dopředu domluveni nebo se jejich představení mohlo minimálně zdramatizovat. Je proto otázkou, zda se pořad někdy změní, nebo jestli má stále šanci oslovit nové diváky. Odebírejte tento kanál pro více podobného obsahu a vidíme se zase někdy příště.